Takže zdar, my tady vítáme u nového fáru, kde společně s Michalem Horákem. Čau Michale. Zdar, ahoj. Dneska jsem dojel za 5 minut 12, tady jsme to vyšli do zemědělského družstva Dolní Újezd, kde Michal jezdí s touto krásnou soupravou počíné traktorem John Deere 6215R, který má agregovaný za svou překládací soupravu Perard X-Flow 19. Ano, ano. Michale, ještě nám tady řekni, co jezdí za kombajny? Jezdí tady dva službařské kombajny New Holland CX 880, jeden novější model, nevím jestli se jmenuje Revelation, tak jak CR-ko, s takovým tím žlutým vrchem, druhý je klasický CX, tady s tím černým vrchem. A jsou to kombajny kamarádů službařské party, která se říká Harvest Brothers. Sklizíme tady pšenici, pravděpodobně poslední den, a bude hotovo, tak jak na ostatních místech Česka. I tady to nabralo rychleji spát týždně, takže je to takovej fofr, no, letos. No ale jakož jako tohle video vyjde až po žních, což je spíš, no, to si myslím, že určitě. Tak jak bys zhodnotil třeba žně v Rostěnicích? Žně v Rostěnicích, do Rostěnic jsem jezdil, nebo jel letošní sklizňovou službu třetí sezónu. Aha. První byla, že 2020, 2021 a letos třetí sezóna. Poslední dva roky to byly dlouhý, mokrý žně, hodně pršelo, byly to polehlý porosty, těžká sklizeň. Letos to bylo úplně naopak, prostě fofr, rychlý žně. V podstatě za 7 dní jsme měli hotovo a takže ty žně byly úplně jinačí, než co jsme tam poslední roky zažívali, ale tak to prostě je, každá sezona je jinačí. Tady tahle sezona to jenom potvrzuje, že se nelze upínat k nějakým posledním letům, jak to bylo loni a tak, přesně tak, ale každá sezona prostě je jiná. Takže letos rychlej průběh, výkony sklizňové linky jezdily, porosty, ne, že by byly všechny zralí a jenom si ráno hodil kostkou, na který pole pojedeš sklízet, pořád se jako muselo vybírat ty zralejší, ale krásně to na sebe navazovalo, dělali se fakt vysoké denní výkony a bylo to fakt jako rychlý. A tak já jsem jako nikdy ještě nezažil, že by takovýhle fofr to nabralo, že ve finále oni se vlastně začínalo koncem července, myslím. Přesně tak, no. 28. Přesně tak. A prakticky teď už tam bylo, před tím datem už bylo dávno hotovo. Tak. Že fakt to jako nabralo to Slovensko samo o sobě, tam už jako to bylo fakt nabralo hodně rychlý spát. A tam je problém, takže tam je fakt velký sucho na Slovensku. No. A tam už teď začínají dělat ty kukuřice, aby měli ještě nějakou sušinu. Aha. Takže tam je to taky takový, protože tam mají i problém hlavně s porostem, že ta kukuřice fakt nízká neurodila se kvůli tomu suchu. Jo. Jinak tady odváží takový krásný man s návěsem a pak ještě Tatra Phoenix. Takhle jsme my v praxi než natáčíme, máte smůlu, to se nedovolá. Michale, když ty dáváš, předpokládám, tam dáš dva, když jsou plný ty Jo, tady tahle pšenice má objemovku takovou, že to vychází, že když mám úplně plný X-Flow, tak tam vezu zhruba 14-15 tun té pšenice a tady ten kamion odveze dvě plný fůry, to znamená dohromady nějakých 30 tun, plus minus tuna něco. Takže dva plný X-Flow a může jet. Což je dobrý, si myslím, že už to nejde třeba nějaký třetí nebo jeden překládáš a půlka překládáš. Tak. Když se dokáže říct, hele, dám tady dva plný, nebo tohle a může frčet, jo? Je to tak, no. Tady super věc na tady tomhle X-Flow je tady tahle výbava, nebo součást tady tohohle balíčku, řekněme chytrý překládací vůz, kde je prostě precizní vážící systém, který váží fakt s přesností několika málo desítek kilo. Třeba na těch 30 tunách já můžu převážit tak 20-30 kg, podle toho, co chlapi pak jako řeknou, že naváží na středisku, na stacionární váze, a ono to fakt jako precizně vychází, takže já vím, kolik mu tam naložím a není žádné riziko, že bych ho přeložil nebo že by ho někdo někde zastavil, udělal nějakou kontrolu, že jo, a on bude mít problém, ten řidič, takže tady ten precizní vážící systém je fakt vymakaný, má to Perard fakt vymakaný a ty hodnoty jsou hodně precizní. je super to, že prostě víš, že kolik mu naložíš. Přesně tak, přesně tak. Víš, jaký problém s tím překladem těch kamionů, fakt si dokážeš, že si ve finále spočítáš, kolik mu naložíš, no, kolik mu naložíš na ten návěs. No. Tak tak, no. Vždycky to, že ho tak děláš odhadem, že jo, chlapi řeknou, naložně tolik a tolik, ale, pardon. Jo, jsi plný, můžeš jet. Děkuji. Ale fakt jako je to podle objemovky toho materiálu a to je každou sezónu nebo každá plodina, že ho má jinačí, takže ono to někdy plný kamion nemusí mít 30 tun, pak přijde takováhle objemná pšenice, řekněme, máš tam dva plný zásobníky Perardu a máš tam 30 tun a řepky bys tam musel nasypat tyjo, po plachtu, no. Což je super, no. Jo, už máš nějaký ohlasy na to X-Flow? Když jsem z Rostěnicí v Němnici, ohlasy. Ještě v Monagru jsi jezdil? V Monagru jsem byl jeden den, tam mě chlapi vzali jak bych to řekl, na zkušenou, kdy jsem požádal o to udělat nějakou vzájemnou spolupráci, že jim pomůžu vypomoct s vytížením kombajnu a já, že si tady nacvičím tady tenhle X-Flow. Dobře to vyšlo, že jo, natáčel jsem tam na tom poli, kde byly prostě boční svahy, byly kopce, jezdili tam dvě malý CX-a, takže fakt jako super podmínky na to vyzkoušet, na co ten X-Flow má, respektive tady takováhle malá překládací souprava. A skvělé zkušenosti jsem nazbíral, to stejný v Rostěnicích, kde jsem několik prvních málo dní obsluhoval dva velký axiály, kejse, že jo, s 9metrovými lištama, ječmeny, pšenice o 7-8 tun a dával jsem si je, ujezdil jsem je, nebudu že ho dělat machra, všechno to záviselo na tom, jestli na tom poli byl přistavený odvoz, abych mohl vzít jeden kombajn, druhý kombajn, letět ke kamionu, za minutu a půl, minutu, tři čtvrtě těch třeba 12-13 tun ječmene nebo 15 tun pšenice vysypat a zase letět těm kombajnům. Bylo to fakt jako, že jsem na tom poli, jak se říká, nechal duši a bylo to jako extrém, to už byla jako hranice, která samozřejmě asi není úplně pro všechny, že by takhle někdo lítal, ale sáhl jsem si s touhle soupravou, řekněme, na hranu a vím, že tohle se dá zvládnout. Takže nabereš zkušenosti a můžeš to předat dál potenciální zákazníkům. Jo, tak proto jsem si to jel, že jsme zvyklí na dvounápravy větší překladáky, že jo, Interbené 27 kubíků a já jsem chtěl tady vyzkoušet tady tenhle malý X-Flow, kde prostě v něm vidím obrovský potenciál, ať už pro menší službaře, že jo, s jedním velkým anebo dvěma menšíma kombajnama, klidně jako jsou tady tyhle dvě CX a dvě vytřásadla s 9metrovými lištama. My tady sklízíme pšenici, která má, nebo za tu dobu, co tady jsme, že jo, tak ta pšenice, řekněme, může dávat tak 9-10 tun a ujezdíme je. Jo? Není to fakt jako o tom, že to musí být velký překladák, silný traktor, jasně, já jsem zastáncem spíš silnějších traktorů, ať je tam nějaká výkonová rezerva, ale z pohledu toho X-Flow jde o to, že máš relativně malý objem zásobníků, i když jo, se to nezdá, ale máš 19 kubíků a ty tam prostě, Zdendo, pojď mě tam něco nasypat. A ty tam klidně těch 15 tun pšenice, že ho dáš, tak jak to běžně vozíme a kouzlo toho Perardu je, toho X-Flow, že to strašně rychle prostě přeložíš do toho odvozu. Jo, že tě nic nebrzdí, nic nelimituje, přijedeš, cvak, cvak, vysypeš to strašně rychle a můžeš letět k dalšímu, takže... Ale ono se to nezdá, jakože třeba klame, že jakože menší objem, ale, no, no. Ale myslím, že těch 15 tun, jakože to je... Jo, to je skvělá hodnota. Když vezmeš, kdybysně třeba, já nevím, například, kdybysně 550 Lexiony, tak úplně na pohodu. No, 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 že, právě. Když tady tyhle CX, že prostě není problém, že by jako stále, že jo, tak záleží na vzdálenosti. Jasně, no. Jo, jakože tohle... No, promiň. Když mi asi, já nevím, 2-3 kilometrový pole, tak je jasný, že prostě už tam můžeš sám na nějakou hranici a ještě plus nějakou dálku, kterou pojedeš k tomu odvozu, kterým to překládáš. Přesně tak, no. Je to kombinace víc faktorů, je to velikost pole, délka pole, výnos, průchodnost toho kombajnu, že o kolik tun za hodinu dělám s tím kombajnem a když jezdí dva kombajny, tak jak jsou daleko od sebe, že jo, jestli jsou výkonnostně podobní a podobně, jestli tam ten odvoz stojí, že jo, to je taky zásadní, že jo, tady tohle nemůže úplně sloužit jako nějaký polní mezisklad, že jo, tady těch 19 kubíků to máš rázem naplněný, takže tam musí být nějaký odvoz, ale jde mě o to, že to je prostě dost ekonomicky zajímavá překládací souprava pro, jak říkám, ať už nějakého menšího zemědělce nebo menší službaře. Tak. Že jako není potřeba nějaký velký, větší překladák, jasně, každý stroj má svoje, ale stačí ti takovýhle malý překladáček, že jo, 19 kubíků, 200 koňový traktor plus minus a uděláš jako skvělou práci. A že jo, ta ekonomika provozu takové soupravy ve službách je strašně důležitá. No, tak pak další věc je hlavně, dá se říct, ta organizace ty práce a tam jako toho jednotlivce, co je na té překládací soupravě, že? Jo, přesně tak, přesně tak. Že to zorganizuje, že to přesně tak, no. Ono můžeš mít velký překladáč, nebo můžeš mít třeba 27 kubíkový překladač, ale když si to špatně zorganizuje, že lítají z jednoho části na druhé, aby ti vysypali, tak pak je jasně, že to třeba nemusíš stíhat, no. Je to tak, jedno, jaký máš překladač, že jo? Sám si, že jo, s Perádama zajezdil a i že jo, v loni v té lince v Rostěnicích, takže víš, že to je fakt o té organizaci, o tom, jak si to rozhodíš, no. Jako říkáme to tak s těma lidma, že prostě v tom překladáku musí sedět ten nejchytřejší člověk na poli, který si to zorganizuje, nebojí se říct, tohle udělej, tam jeď, teďka mě vysyp a nesmí mu do toho, jasně, můžeme se, že jo, tady domlouvat, podělit se o názory, proč je lepší udělat tady tohle a takhle, ale poslední slovo musí mě ta obsluha překladáku, protože tam má absolutní přehled o tom, co se na tom poli děje, kde jsou kombajny, kolik mají nasypaný, kde budou plný, kam až oni dojedou, odvoz, který teďka odjel, že jo, kolik odvezl tun, který odvoz pak přijede a podle toho ta obsluha toho překládací soupravy má fakt jako absolutní přehled a nikdo jí to prostě nerozhodí. Ale to je přesně to, že jak jsme tady dostali právě na ty souvrati, jak jsi nechal vykoupit právě ten jeden kombajn, že jo, byť třeba měl jenom čtvrtku nebo půlku, ale zase pak by se zase musel vracet zpátky, aby ti to vysypal. Tak. Teď vykoupí, pak to vysypal, jedeš tomhle kombajn a hned letíš k odvozu, abys to přeložil, že jo? Přesně tak. Tím člověk minimalizuje to, že by byla možnost, že by ten kombajn stál. A to je ta organizace ty práce, no. To člověk musí umět, no. Což ty, Michale, umíš, to je to dobrý. Děkuju. No a ty jsi tam měl kolik kombajnů v Rostěnicích? Čtyři. Dvě sklizňové linky, obě dvě, že ten můj, řekněme, královský koncept nebo top koncept sklizeň na klíč, to znamená kombajny, překládací soupravy, kamiony, 4 kombajny, 3 překládací soupravy a 4 kamiony. Tímto zdravíme Andreje, Romana a Aleša. Ano, všechny kluky zdravíme. A ještě další. Tak. Byl to koncert, byl to koukám, to bylo dobrý. Jo, bylo to... Já tam jezdím rád za váma, takže to je super. Jo, mě to tam... Jsem zvědavý na to video, potom jak jezdí ty dvě X-Flow, to se na to zvědaví, to bude super. To bude skvělý, to se povedlo. To málo kdo měl takovou možnost a takové podmínky, něco takového natočit, nafotit a v tomhle to bude naprosto originální i v Evropě, i v rámci Evropy. Ale když vím, co tomu předcházelo, tak se už říkám, tomu to nevyjde. Jo. To nevyjde, a pak to neštěstí, když no. To je dobré. No a máš něco v plánu na to, na kukuřici, nebo taky chceš tomu zatím taková otevřená věc? Hele, kukuřice mám, nebo respektive tu podzimní sklizeň mám tak jakože otevřenou. Mám tam, že jo, domluvenou zase nějakou sklizeň, nějakou spolupráci s partou z rodinné farmy Štěpničkových, kteří provozují kombajn Claas Tucano 570. Loni pořídili nový 8řádkový adaptér. Je to Geringhofa, ne? Ne. Ta značka, myslím, že se jmenuje Domiony nebo Dominony. Jo, to je italská. No, něco takového. A dělají fakt skvělou práci. A loni jsme, že jo, tam jezdili i tady s tímhle X-Flow. A byla to pecka, že jo, s tím kombajnem jsme dělali přes 50 tun zrna za hodinu, průchodnost nebo respektive výkonnost, včetně obsečení pole, včetně nějakých, že jo, organizačních rezerv a podobně, že to fakt dávalo smysl a bylo to skvělý. Takže s těmahle určitě něco budeme dělat a pak to mám hodně otevřený a přizpůsobím se prostě aktuálním požadavkům a situaci. Takže pokud nás slyší někdo z nějakého podniku, nebo kdo by chtěl vyzkoušet tento, tento překlácí RZA, tak je možnost určitě? Tak jo, jasně, samozřejmě. A stejně tak si prostě nechat sklidit tu kukuřici na zrno. Ale mně se hrozně líbí, jakou rychlost to dokáže překládat, ne ten záh, nebo ten komín, nebo jak to říct, ten komín, ten vykládací šnek, že to má jakože takovou rychlost jakože toho materiálu, tak to je super. Jo, je to fakt fofr. Je to, ten šnek má průměr 50 cm, jo, to je jako obrovský šnek a na tady tuhle kubaturu, na tohle ty překladáku, že je to absolutně jednoduchá konstrukce a řekl bych až primitivní překladák. Kus železa, že jo, rám, na tom postavený zásobník, do toho jeden šnek, ten materiál se gravitací sesypává dolů, že jo, tam to požírá ten šnek, který to tahá semka nahoru. Vysoká překládací výška, že když by to byl nějaký vysoký kamion, tak to prostě dokáže krásně naložit. I ta vzdálenost je rozumná, bezpečná, že nestojíme úplně těsně vedle toho odvozu, že by nám mohlo třeba, nevím, na nějakým mokrým podloži, že by nám to mohlo sklouznout, nebo jsme prostě, že se nějak začali motat. No, na hrbu, že by se a mohlo by dojít k nějaké nehodě nebo kolizi těch strojů a že to je fakt jako výkonný, jo, tady, že jo, teďka já to tady zavřu hradítko, to se jede dolů, tam na té stupnici, tady si snížím otáčky vyvoďáku na volnoběh, vypnu vyvoďák a podívám se, kolik mě to přeložilo, 11 tun 640 kg, to se pak tady uloží a připočte se to tady k těm, teď už je to sečtli, 137 tun, 110 kg už jsme naložili na tady tomhle poli. Je to dobrý vlastně i pro agronoma, který si hned může udělat nějaký rychlý přehled, když by třeba musel na váhu, přesně tak. Nebo by tam musel složitě zapěstovat, že jo? Tak. A tohle všechno, že jo, je k tomu speciální mobilní aplikace, tohle všechno můžeš sledovat online, odkudkoliv, prostě na světě, stačí ti připojení k internetu, samozřejmě přístup do tohohle konkrétního vážícího systému a vidíš naprosto vše, co ten překladák dělá. Kolik od jakého kombajnu vzal tun, kolik do jakého kamionu naložil tun, je tam i senzor vlhkosti, takže máš přehled o té vlhkosti té komodity a o tom prostě, že jo, kolik tun, s jakou vlhkostí, z jakého poletí teďka odjíždí a kdy ho můžeš očekávat ve skladu, ve kupu a podobně. Máš to kompletní seznam evidence práce, takže ty víš, kolik v jakém čase se pracovalo, kolik tun se odvezlo z toho pole a máš absolutní přehled o tom, co ta překládací souprava dělala. Je to svým způsobem další stupeň nějakého precizního zemědělství, víc zaměřený, řekněme, na logistiku a na tu kombajnovou sklizeň. Ty je fajn, ty můžeš prostě vzít ty data, co máš v tom uložené a můžeš to prostě někomu předat dál, jakože? Tak. A nebo můžu dát někomu přístup, že jo, podívej se do té aplikace a vidíš, co se tam teďka děje. Že jo, když bych byl jako službař, že jo, placený třeba za přeloženou tunu, nebo třeba do budoucna, když by se pak byla platební, nebo cenový ohodnocení třeba za sklizenou tunu komodity, takže ty máš absolutní přehled, kolik teďka udělal tun. Nevzniká žádný dohady, hele, přesně tak. Ale ještě bych se vrátil k tomu překladu, jak on jako ve finále je na tu udržbu, je velice jednoduchý, že tam pár Jo. Takže tam je úplně, to v tom v téhle věci je to jednoduchý, má to vysokou světlost rámu. No jako tady, že jo, tady jsou bohatý. Přesně tak, tady jsou tendenci hrnout tu slámu. Tady jsou bohatý řádky slámy, že jo, taky z toho výnosu pšenice, že jo, něco ti naroste a ty se krásně, že jo, tam je vysoká světlá výška a vysoký prostor mezi těma kolama velkýma, takže ty ten řádek slámy vůbec nějak ani nezhrneš, nepoškodíš ho nic, prostě ho krásně přejedeš a hotovo. Je to fakt primitivní, jednoduchý překladák, jo. Můžeš v něm vozit hnojiva, osiva, můžeš si k tomu dokoupit nějaký takový PVC rukávec o délce 3,5 metru, že jo, aby si to pak hodil třeba do toho rozmetadla hnoj, nebo do té secí mašiny, přesně tak, a naplníš si tím ten secí stroj nebo to rozmetadlo. No a určitě na tady bylo hrozně otázek, co se týče, jakože jo, je to jako z pohledu, je to pro někoho vysoký a že prostě na svách, že to nebude mít žádnou, jakože že tam bude mít nějaký nízký limit toho, kam s tím je, ale vím, že vlastně Andrej s tím jezdil i právě s klukama už i na hodně kopcovitých polích, jo. A že jít prostě s plnou fůrou že prostě je to zvládala ta souprava. Přesně tak, přesně tak. Já jsem si jakože vyzkoušel fakt jako limity, takový boční svahy, kde jsem si říkal, tyjo, tak tady už je to fakt jako rizikový, ale prostě věřil jsem tomu X-Flow, věřil jsem, že to jako zvládne. Mám fotku a jsem to ukazovala na Instagramu a samozřejmě to bude k vidění na webu a i do nějakých videí to můžeme klidně vložit, kde je fakt jako boční svah, vertikální rovina, je tam naznačena pomocí sloupu elektrického napětí, kde je krásně vidět, jak je ten překladák naložený, nebo respektive nakloněný. Je v něm naložený v tu dobu, to si pamatuju, 15 660 kg a prostě krásně tam drží. Vypadá to brutálně, ale krásně tam drží. On ten Perard prostě je vyšší, nebo zdá se být vyšší, že jo, je to taková prostě krabička na kolech a zdá se být jako překladák vyšší, to znamená, že to působí tak, že když do něho foukne větr, že se prostě každou chvilku převrátí, ale musím říct, že fakt jako ti kluci to mají skvěle vymyšlený ten překladák a skvěle drží na těch svazích, má nízko položený těžiště, byť se to fakt nezdá, ale tady že na těch 800 pneumatikách pardon, s tím traktorovým vzorkem, tak se to krásně se to zaboří do toho pole a skvěle sedí. A hlavně, že je tam i dobrý výhled vlastně z kombajnu. No, jasný. Když se dá vlastně, tady máš vlastně plachtu, když se nadal ty plachta. Jo, je tam plachta, vzadu je ta zahrádka, když to fuzovka. Je tam vlastně věcí, co si může člověk navolit, že? Jo, samozřejmě. Je kamera na ten, na výložník. Tak. A ještě jsem chtěl dodat, že ten zásobník sám o sobě je 3 metry široký, pevná šířka je 3 metry, znamená, že ten materiál se ti rozprostře do boku, že zatížíš jako do šířky, že zatížíš prostě ty kola a máš to těžiště jako dobře vyrovnaný. Že jo, klasický překladák nebo třeba Interbené má šířku zásobníku řekněme 2,5 metru nebo 2,6 metrů a tím pádem máš jakože užší místo, do kterého sypeš a který se ti rozkládá na tu nápravu, no, a který řekněme tvoří to těžiště. Tady máš zase velký kola a do šířky se ti to rozkládá. No. A myslím si, že není to jako, že Interbené a X-Flow nemůžeš porovnávat, že to jsou každý jiný překladač. Každý jiný překladák, že jo. Bavil jsem se s několika lidma letos o tom, že jo, a zhodli jsme se na tom, že řekněme X-Flow je o tom, jak jednoduchá ta kombajnová sklizeň může být. Kombajn, jednoduchý překladák a valí to, děláš to základní, co potřebuješ, a Interbené je naopak o tom, jak dokonalá ta kombajnová sklizeň může být a celkově života to hospodaření. Ale tak bavíme se o té kombajnové sklizni hlavně, že můžeš prostě překládat přes příkop, můžeš odvážet poslední fůry z pole, že jo, můžeš s tím nahradit klasický návěs, prosypky hmoty, přisypání dozadu za sebe a vedle sebe, takže Interbené je o té dokonalosti, X-Flow je o té absolutní jednoduchosti. A hlavně vlastně Interbené je o té univerzálnosti, jak říkáš. No, jasně. Vlastně Aleš nedbal, ty vlastně jezdil s tím do výkupu. Jo, že prostě ho využili a vlastně s tím jezdil do výkupu s překláčem. Tak. Pršelo, v kombajny stály, že jo, klasický překladák by taky stál, ale převáželi komodity mezi skladama, tak se nechal manipulátorem naložit v hale. V úzovkách to vidíš jako normální klasický návěs. Jo, je to tak. Dobrá, Michale, já myslím, že je takový výklad, že by to stačilo pro tohle video. Super, já děkuju za tvůj čas, že jsem zvážil cestu. Byly to super žně, jsem rád, že ty poslední dny, hodiny strávíme takhle spolu, natočíme takového videa. Zdravíme všechny fanoušky, a děkujeme za přízeň. A byť to bylo letos fakt jako rychlý, tak věřím, že něco z toho, nějaký záběry a nějaké poznatky máme, takže si to zpětně nějak užijeme. Tak si zase sedneme a zhodnotíme. Tak. Michale, pokud tam máš tam ještě určitě, protože můžou koupit nějaké produkty, podpořit pro dobrou věc, tak jestli můžeš, že to najdou. Jasně, najdete to merch Harvest Love, kolekce sklizňové služby.cz, překládací vozy.cz a harvestlove.cz. Najdete všechno na e-shopu harvestlove.cz/e-shop. Díky za objednávky, upřímně si toho vážím. Pomáháte víc, než si myslíte. Přesně tak. U mě můžete samozřejmě na farm.cz, kategorie Instagram, YouTube, máte tam plecháčky, které můžete využít. Jsou skvělý, podotýkám, no. Jsou skvělý, plecháček je fantastický. Jo, není to jako skleněný plastový, s tím to ji můžete švihnout vozem, když vás něco naštve, jo, tak to vydrží. Takže si to můžete vzít i do práce, samozřejmě při práci si dá to kávu nebo kakao, jak by řekl Andrej, aby se dá kakao po ránu, ten má rád kakao. Určitě dejte odběr, komentujte, pokud vás něco zajímá, pište do komentářů, klidně sám nějak zapojte do nějaké diskuze, jestli vás něco zajímá, tak buď já nebo Michal vám tam odpovíme na nějaké dotazy. Pokud chcete, byste chtěli třeba na kukuřice využít tuto soupravu, tak určitě Michala kontaktujte, nebo respektive tento překlácí soupravu. A my vás, myslím, že třeba uvidíme u dalšího videa, určitě si myslím, že uvidíme u dalšího videa. Určitě jo, určitě jo. Takže sdílejte, komentujte, sledujte Michala na sociálních sítích. Sledujte Milana a užívejte si to. Přesně tak. Takže se mějte u dalšího videa. Zdar. Zdar.